DJ, jo, rozpal to. Jestliže mi někdo řekne, že už viděl v Československu v MMA zápas století, tak to ještě neviděl tohle, co právě přijde teď, protože tohle, přátelé, je ten pravej internetovej zápas. Internetová sračka, chtěl říct. Století na československém internetu. Přivítejte prvního z dvojice, jak se sluší a patří. To je dobrý val. Kip to si, píčo. To je bohustý, kdyby takhle vyvolávali ve...